Zdravím. A tady račníš. No, já jsem to spustil hned, říkal jsem si, nebudu se na to chystat, budu si tady v průběhu sahat pro karty, tak jak mi to přijde. No a vidíte, a teď tu hledám zapalovat, že bych zapálil svíčku a nemám. Tak nezapálím svíčku. No, co nás dneska čeká? Já bych se rád podíval na energie měsíce dubna, protože nejenom, že to pomůže vám, pomůže to i mně. Já jsem si tradičně odpočal, abych mohl vykládat. Udělal jsem si čaj. A jediné, co mi tady pinklo, zatím jsou karty barev. Tak možná začnu tím. Možná začnu tím. Mám pocit, že špatně vidím. Přičemž mám brýle na dálku, že jo? Takže vykládám na měsíc duben 2021 pro členy tohoto YouTube kanálu. Duben 2021. Duben 2021 se nám odkryje, co potřebujeme vědět. Já cítím, že potřebuju nějaké informace. Možná, že i vy potřebujete nějaké informace. Co nám pomůže? Co nám pomůže ustát turbulentní dobu? Jak se neztratit ve víru událostí, informací? Co nám pomůže jít na srdce, sklidnit se? Chodí mi i, jak řešit nějaké situace. Jak zůstat oporou sám pro sebe v momentě, kdy oporu u druhých nemám. Takže co všechno potřebujeme vědět k dubnu 2021. A teď, když jsem míchal karty, tak mi tady pinknulo, že mám vzít tarot rock'n'rollové věštkyně. Tak, stejně tak si zamíchám ten. Duben 2021. Duben 2021. Co potřebujeme vědět, abychom zůstali v klidu, abychom se zorientovali v naší situaci. Aby naše plány nebyly fantasmagorický, ale stály nohama na zemi. Aby jsme my stáli nohama na zemi, ne naše plány. Naše plány potom přirozeně budou realistický. Kam nás má věštba na ten příští měsíc vzít? Ještě cítím, že mám míchat, tak jo. Žádnou spojení s vyšším já. S tím, co nás přesahuje. S pánem osudu. S praktickými věcmi. Ještě budu míchat. Něco o vztazích mi tam chodí. Vztahy. První karta. Sedmička pentaklů. Já jsem koukal, počítal jsem zmateně všechny ty mince. Říkám, já ani nevidím, kolik to je pentaklů. Vy to takhle dobře vidíte. Ale ty karty jsou poměrně velké. Když se na ně člověk podívá, tak to hned nevidí, ten název té karty. No, sedmička pentaklů.
pauzírování, no. Pauzírování. Čekání. Druhá karta. Eso kalichů. Láska je jako klíč. I tvořivost. Otevřenost k tvořivosti. Trpělivé čekání na božské řešení, na božské požehnání. Trpělivé čekání na lásku. Tolik semínek už bylo zasazeno. Tolik věcí bylo řečeno, vyzářeno. A sedmička mincí, je tam slovo accumulate, akumulovat. Tolik věcí bylo naakumulováno, že už je téměř jisté, že je připraveno k tomu, aby se věci daly do pohybu. Aby se daly do pohybu věci týkající se srdce, feel, heart, cítit srdce, open, otevřené srdce. Je to také o radosti. A ještě tam vidím ty letníky, což mě spojuje s přáním. Přání, nějaká přání se mohou stát skutečností. Je to připravené k tomu, aby se to stalo. A stejně tak mi chodí, jako nabízím lásku, dávám lásku, jsem otevřený lásce. Je tu nějaký nový začátek, na který jsme trpělivě čekali hodně dlouho. Třetí karta. Smutek. Úzkost. Bolest, krize, zakončení. Vím, že mám něco zakončit. Blíží se to k tomu momentu, kdy se moje ego bude muset podvolit celé situaci. Hledám řešení, nenacházím řešení. A přesto budu muset učinit nějaké rozhodnutí. Je to přesto všechno taková hádanka. Královna holí. Pracuji, vyzařuji, jsem smyslný, naplňuje mě to radostí a osmička mečů. A jsem vystresovaný. Takže je vidět, že i když jsme připraveni k lásce a je možné, že něco božského nás jakoby oplodní, vystá holubička snášející hostii, tak přesto to není řešení mých vlastních pocitů, které mohou být smutné, které mohou být stresující. Láska není odpovědí na řešení mých problémů. Ale může se tu něco otevřít v lásce, co uleví v celé té situaci. Otázka je, na co jste čekali. Na co jste čekali dlouhou dobu. Sedmička mečů, sedmička mincí. Možná jste čekali 7 roků. Na něco, 7 měsíců na něco. Zároveň mi něco chodí, že projevy lásky mohou být i projevy smutné, mohou být určitou hádankou,
Projevy lásky mohou být schované za sexualitou a projevy lásky mohou být spojené za stresujícími faktory. Láska nemusí být od někoho, kdo je v psychické pohodě. Láska nemusí být od někoho, kdo má všechno vyřešený. Láska nemusí být od někoho, kdo si nenese žádnou zátěž z minulosti. Respektive může být od někoho, kdo si nese zátěž z minulosti. My jsme navyklí jako přemýšlet v duchu, no hledám hlavně někoho, kdo má všechno vyřešený, zpracovaný, nebudu řešit, že jo, sračky někoho jiného. To je taková jako hezká představa, chodí mi říct až taková jako duchovní, předuchovnělá, kde hraje roli duchovní ego. Jo, takže se můžu zamilovat i do někoho, kdo nemá nic vyřešeného. Dokonce do někoho, kdo prochází nějakou krizí. Do někoho, komu nerozumím. Do někoho, do koho bych to ani neřekl. Může to být i někdo z práce. Může to být dokonce i... velmi jako extrovertní osoba, která nemá problém o těch věcech hovořit, ale může na mě přenášet nějaké stresy. Tak jak to pěkně začíná, tak se to jakoby utahuje, jo? Konec měsíce je utažený, vemte si, že nemožnost jakéhosi pohybu. Pardon. Je ta postava svázaná, dokonce nic nevidí, takže je možné, že ten duben půjde směrem jako k větší mlze. Jakože jdu cestou a věřím v to, že uvidím víc, že mi budou věci jasnější. Budu cítit, že mám udělat rozhodnutí, ale teď jsem v naprostý mlze. A ta mlha každým krokem houstne a houstne a já už nevidím nic kolem sebe, ani nevidím tyče, podle kterých bych měl jít. Tak to by mě řekl, zajímalo, kam ta kamera kouká. Kam ta kamera kouká? Do výstřihu. To je celá energie téhle královny. Královny holí. To je taková svůdnice. Ta ukazuje výstřih. Možná vám bude někdo ukazovat výstřih. Jako Radžníš tady. Ještě, že kamera nezabrala nič. No, takže, no možná, že nám zase humor zbyde jako jediný to řešení, jako zasmát se sám sobě. Úplně mi ten výjev z těch karet připomněl něco, co mi vyprávěla maminka o někom, kdo teď pracuje v horách a vrhnul se na běžky. Na průvodcování na běžkách, přičemž nemá zkušenosti. A teď ty laviny a všechno. A teď prostě to byl takový jako radikální krok, jakože člověk, který doteďka jezdil na lyžích, tak na sjezdovkách a dělal, že jo, jak to říct, instruktora sjezdového lyžování, tak teď dělá jakoby takový skupinky, vodí lidi, jo, a zaskočila ho moha, jo. A tady to je vlastně jakoby nepřeceňovat se, zastavit se. Teď mi chodí, že vlastně tady máme dvě karty, které nám dělí jenom ta královna holí. Dvě karty, které ukazují osoby, které mají zavázané oči. Jako dvě slepé osoby de facto. A jedna vidoucí, která může být zkušená. Ale nemusí být s vámi ve spojení, jakože každodenním. Možná je tu čas obrátit se na někoho, kdo vám dá jakoby nějaký vhled. A nebo budete mít sami vhled třeba do pracovních záležitostí, v nějakých věcech budete vidět jasně, ale v těch svých vlastních ne. To mi něco Ražníše připomíná. A proč Ražníš začal vykládat karty? Aby si sám dokázal poradit, když potřebuje, že jo? No.
Taky teď bezradnej. No, takže je vidět, že tady jakoby starosti nějaký přibudou. Je to osmička mečů. A když si vezmeme, že na začátku měsíce máme devítku mečů, tak to zase tak moc velká úleva není. Jo? Od nějakého smutku, zoufání, jenom ke starostem. To zase taková úleva není. I tady ta osoba si zakrývá oči. Jo? Přirozeně pláče, že jo? Ale je to jako kdyby si je sama zalepila. Takže nezalepujte si oči, přátelé. Dívejte se do tvrdé reality, jako mi chodí říct. Jako dívejte se očima do široka otevřenýma. To by mohla být rada jakoby těch karet. Tak, výzva. Bože můj, pětka mincí. No, výzva jako jak neupadnout do chudoby. Jak neupadnout do chudoby. To je moje aktuální téma. Jak neupadnout do tíživých finančních situací, anebo pokud řešíte vztah, jak neupadnout do citové chudoby. Jo, kde už není vůbec co sdílet jako s druhým. Vyděděnec je doslova jako název té karty. Jo? Vyděděnec. Pocit, že si nezasloužím být součástí rodiny. Nebo rodina mě nějakým způsobem jak se to říká, vůbec ani nepoužívám to sloveso. Rodina mě může vydědit. Můžu mít ten pocit vydědění. Můžu mít pocit, že když se mi nedaří, rodina mě nepodpoří. Můžu mít pocit, a teď je to výzva, jak s těmito pocity vlastně jako naložím. A něco mi chodí říct, že svobodnou vůli mám i v tento moment. S pokorou můžu přijímat svůj nedostatek. Jo, pokaždý, když teď vezmu kávu do ruky, zavřu oči, procítím vděčnost. Ať už je to rozpustná káva, nebo je to normální káva. A vybavuje se mi čas, kdy jsem u kamarádky dával si jenom malinko kávy, abych moc neujídal. Takže to by byla výzva. Čekám, jestli mi ještě něco přijde. Pomoc někomu, kdo se dostane na ulici. Zvážím, jestli mám dost prostorů k tomu poskytnout někomu bydlení třeba. Chodí mi tam něco s prostorem. Využívám svůj prostor tak, že si ho vážím, anebo mám plonkové prostory, nebo prostory, které bych mohl sdílet. Já docela teď přemýšlím jako o... Ta kamera se dneska zbláháznila. Já teď třeba přemýšlím, jo, o tom, že i pronajmu jednu místnost někomu, že budu mít spolubydlícího. Jo, že vlastně v tom je jakoby ekonomická úvaha taky, jo. Když teda mám zkrácené příjmy, tak jak můžu vydělat? Můžu něco pronajmout, nebo mám něco k dispozici, co jiný nemá? A ta výzva je v tom, že začnu o tom uvažovat, co vlastně můžu změnit ve svém životě, kde si můžu ukrojit ze svého pohodlí de facto, a získat tím něco pro sebe, ale zároveň tím něco druhému poskytnout. Když si vezmu téma, jak se to točí kolem peněz, vlastnictví. Jo? Téma toho měsíce budete řešit. Věci kolem bydlení, materiální věci. A když se podíváme na výsledek, tak tady máme kartu osudu. Je to ve věcí jako osudu, i když samozřejmě kolo štěstí je nejlepší kartou, jak se tak o ní říká, ale jak dlouho se udržíme nahoře? Jo, kdy se to kolo štěstí protočí? Kdy? Takže je to věcí osudu. Je v tom určitý risk taky. A 10. dubna se může něco
taky změnit. Proč zrovna 10. dubna netuším, ale... Ještě nějaká záležitost. Tak, vezmu si karty barevné. Indigová zdokonal svou vizi. Druhá. Auburn. Kaštanová. Uzemně se. Se nám opakuje. No, když mám vize. A teď se vrátíme na začátek. Jak jsem říkal, můžu mít, ale musím být. Jo? To je přesně ta kombinace těch karet. Můžu mít vize, ale musím stát nohama na zemi. Musím být uzemněný. A třetí. Purpurová. Rozviň svou mentální jasnost. To je pravda, něco, o co žádám každý den teď. O jasný myšlenky, o jasný vedení. Jo? Ale když se na to podíváme, tak je to krásné spojení jakoby vesmírných energií a pozemských. Hodně je tam té fialové, hodně je tam té růžové, šarlatové, takové... No, šarlatové. No, takové prostě, víte, jaké. Jo? Přijde mi, že... Jako se toho hodně děje kolem korunní čakry. Já jsem třeba mimochodem teď hodně nosil korunu doma na hlavě, jo, aby se čistila korunní čakra, jakože mám osázenou kameny. Jo. Takže čištění korunní čakry. Všechno o té jasnosti, o vizích, o představách. Jo. A nemusí to být nic tak složitého, je to třeba, jak jsem říkal v docela random vlogu, jo, tak mě najednou přišel sen, že jezdím kamionem. Jako. To je taky vize. Jo, tak si to představuju. No, pak se vrhnu do reality, podívám se, aha, to musí být ten řidičák, aha, když budu v Čechách jezdit, tak to bude znamená, že když začnu, tak budu jezdit po Čechách, po nějaký době možná přes hranice. Jo, že vlastně jakoby tu vizi si rozjíždím, ale zároveň zůstávám na zemi v realitě. Jako, co, jako je hezký si představovat, že budu jezdit kamionem, ale musím si představit třeba, že taky ty podmínky nebudou úplně ideální. Jo, že vlastně jakoby si vyvažuju pořád to, co mi jako chodí, aby to nebylo, že v těch představách jako si ulítnu a pak skutek utek. Úplně ten strom na té kartě mě teď jako vede k tomu narovnat svou páteř, což budu taky potřebovat. A být zpříjmený, nechat sebou protékat jako energii. Stromy jako takové antény, přivádějící vesmírnou energii na zem. Ale přijde mi, že jinak ten měsíc bude hodně duchovní, že se tam musí otevřít něco, jo, co tu vizi jako vyjasní. Co dá vlastně všemu takovou tu myšlenkovou jasnost. Konec konců mám dojem, že ta kombinace těch tří karet je v téhle té jedné. Že to je to, co nám jde z hůry, jo, ty vize. A to uzemnění jsou pak ty starosti a ty potíže, které máme. Že skrze vize řeším to, co mi přichází v té pozemské realitě. A v pozemské realitě přichází běžné starosti. Jak něco poplatím, kde na to vydělám, jestli jsem zdravý, jestli mám energii. Že ty vize vlastně beru, aby oplodňovaly to, co je na zemi. A i když tam není ten velký posun, jo, je tam ta devítka mečů, která se točí do osmičky mečů. Když tam není velký posun v té úlevě, přesto je to posun. A může mi v tom dokonce někdo pomoct. A ano, můžu být na hraně. Můžu být na hraně svých mentálních kapacit, svých fyzických kapacit. Můžu být na hraně... Finančně můžu být na hraně osudově a přesto je tu spoustu požehnání, které nám jde z té hůry. Na co bych neměl skočit, vytáhnu jednu kartu, být vyloženě jenom uzemněný. Jo? Takže se nám to krásně jakoby doskládalo barevně. Přičemž poslední karta je ale chyták.
jako být příliš realistický, být příliš uzemněný, abych nebyl až tak uzemněný, že zapomenu na to, že mám nějaký sny, přání, touhy, že existuje něco jako duchovní svět, který mi může pomoct. Takže je to skutečně o tom dovolit obsahům vesmíru, božskosti, bohů, čehokoliv vstoupit do mě. Dovolím bohům, aby do mě vstoupili, aby ve mně probudili cosi, nějaké vidění, které mi pomůže ustát to, co se teď tady děje. A chodíme, vyhýbejte se příliš uzemněným lidem, kteří nemají špetku duchovní energie třeba. Jo. Takový ty s tím jenom realistickým pohledem. No tak ale koukej se probudit z těch svých snů. Jo, který vlastně jakoby devalvujou hodnotu vašich snů. To není cíl. Tak jako i pobývat v jejich energii vám nemusí být příjemné. Protože vám vlastně berou jediný důvod k vašemu žití a bytí. A to neznamená, že ten člověk nemůže být zemitej. On může být v klidu zemitej, ale nemůže být despotický, jakoby v tom vidění druhých lidí, jo? Protože třeba to dělá dobře jeho ego, jo? Že má on v tu chvíli věci srovnaný a ví, jak vy nejlíp. A nezeptá se třeba na nic, jo? Věštecká tyčinka. Věštecká tyčinka, která nám schrne ten měsíc duben, aby jsme dostali nějaký ucelenější příběh, čeho se máme chytit. Tak která? Vypadá nám tyčinka číslo 7. Šmarja, koukám, jestli mám zase špinavý ruce, to už je moje noční můra teď. Věštecká tyčinka 7, pojďme si to přečíst. Co nám říká k měsíci dubnu? Přestože dosáhl vysokého postavení, nestaral se moudrý Lu o pozemské statky. Místo toho připravoval pilule nebeské a ve své hliněné výhni kul nesmrtelnost. To jsou přesně ty karty. Tato tyčinka nosí velké štěstí. Váš život se brzy zlepší a možná získáte velké bohatství. No tak teď teda nevím, přátel, jak získám velký bohatství, to teda fakt nevím. Do teďka jsem to měl trochu v rukou, teď už vůbec. Možná to máte podobně, jo? Plány, které právě realizujete, zřejmě uspějí a dovedou vás k velkým ziskům. V mém případě zítra bych měl už jet na ten úřad konečně, nebo pozítří. A už bych měl konečně nějaký věci doklepnout, abych snad jako šel na pracák, nechal si někam dohodit do nějaký práce, jo? Že vlastně jako ta věštba zní velkolepě, ale může to znamenat i takové jakoby jednotlivé kroky, které mě vedou k něčemu. Plány, které právě realizujete, zřejmě uspějí a dovedou vás k velkým ziskům. Ježiš, v mým případě každý zisk je zisk. I velký je vlastně. Jste-li nemocní, brzy se při správné léčbě uzdravíte. Můžete také očekávat návštěvu ze zámoří a váš osobní život bude šťastný a spokojený. No... Návštěva ze zámoří. Zajímavý. Síla přichází ve dvou podobách. Jako dočasná, kdy jste hlavou své skupiny velkým šéfem, který může uplatňovat svou moc. Ale ti, což je ta královna holí, mimochodem. Jo? Ale ti, kteří rozumějí skutečné síle, hledají tu druhou. Duchovní. Tato síla nechce velet, ale tak dokonale se spojit s Tao, že nikdy nezemřete a budete navěky žít v jejím proudu. Nesmrtelnost je naprosté sjednocení s Tao. Je to největší symbol skutečné síly, dosažitelné jediný tak, že svůj současný život hliněnou výheň. To je fakt zajímavý, že jo? No řekněte, že ne. Ta hliněná výheň.
ty božské pilule. Použijete k tomu, abyste pomáhali co nejvíce lidem. Jo? Takže asi tak. Takže otázka zní, čím mohu být nápomocný druhým lidem? To dělej. Tak si sračnější poradil. A teď jsi měla do toho. No tak uvidíme příští měsíc, jak jsme to zvládli. No. Přejte mi hodně štěstí. Já vám ho budu přát taky.